Ahoj děti, na straně 28 se již pouštíme do třetího cvičení, společně si přečteme zadání. Prohlédni si znázorněné příklady, škrtní očítané kuličky a příklady vypočítej. Tak, znázorněný příklad 18 minus 10. Tady bych doporučil si všimnout, že odčítáme pouze desítky. Takže když poškrtám ze zadu 10, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Tady tu desítku můžu také škrtnout takhle. Tak co mi tady vlastně zbylo? Jenom jednotky. Takže 18 minus 10 rovná se 8. Podíváme se na další znázornění příklad odčítáme zase pouze desítky. Takže dvě desítky pryč. Tak já to škrtnu trošku rychleji, nebudu to přepočítávat. A zase vidím, že když jsem se zbavil těch desítek, protože tady je odčítám, tak mi zůstala jenom nebo zůstaly jenom ty jednotky. Rovná se opět 8. Stejně tak 38 minus 30. Rovná se 8. Takže si to doplňte, doškrtejte, tak jako já. No a až to budete mít hotové, tak se pustíme do závěrečného čtvrtého cvičení na téhleté stránce. Tak, ale přeškrtat 30 kuliček, to chvíli trvá.